Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady, fanoušky světa, čar a kouzel a vítám vás u dalšího dílu Harry Potter milionáře. Jsem moc rád, že do něj přijal pozvání Mace, kterého můžete znát jednak z jeho herního kanálu, ale také z kanálu Dubbing Portal. Ahoj Macy. Ahoj, zdravím všechny diváky a jsem moc rád, že jsem byl pozván tady do tohoto skvělého pořadu, který doufám mě moc nepotrápí, i když jak se znám, tak nejspíš vypadnu velice brzy. Uvidíme, samozřejmě to se může stát, kdyby se to stalo, nic se neděje, hru si dohrajeme do konce, ale kdybychom ji dokonce dohráli soutěžně, tak hrajeme tady o tenhle ten merch našeho kanálu, který si mimochodem můžete koupit dole v popisku. Nevím, jestli už momentálně, ale brzy tam přibydou kryty na telefon a také polštáře, takže na výběr budete mít kromě triček, mikin a čepic další produkty. A kromě toho teda máme ještě cenu útěchy na pátém políčku, na páté otázce máme od našeho sponzora Partykram.cz kupon na 500 korun na tady tento e-shop, kde můžete třeba nakoupit nějaké dekorace, třeba takovouhle krásnou zlatonku a spoustu dalších Harry Potter předmětů, ale i jiných, které se vám na nějakou party můžou hodit. A abychom uzavřeli ty úvodní pravidla, tak samozřejmě May se čeká 15 otázek, které bude se snažit postupně zodpovědět. A kdyby se mu to náhodou nedařilo, má k dispozici 3 nápovědy, 50 na 50, Bradavickou knihovnu, tedy 30 sekund na Google, kde si může vygooglit cokoliv a stránku, kterou najde, může nadále používat k tomu, aby získal správnou odpověď. A poslední nápovědou je Reparo, které, když se rozhodne na otázce použít a označí některou z odpovědí, která nebude správná, bude mít možnost ještě jednou z dalších třech možností hádat. To je, řekl bych, asi všechno potřebné na úvod a můžeme se pustit do první otázky? Určitě můžeme. Populární kouzelnická hra na košťatech se jmenuje buď za A Farumpál, nebo za B Fofrpál, nebo za C Famfrpál, a nebo za D Fimfarumpál. Fimfarum. To je dobrý. No, já jsem kdysi poslouchal audioknihy a v jedné audioknize ten pán, co to četl, tak tam řekl něco jako Frmfafál. No, je to možné. A oni to tam nechali, neopravili to. Nicméně já bych poprosil asi Cčko. Famfrpál. Je to samozřejmě správná odpověď, ta naše zahřívací otázka nezradila ani dnes. Já myslím, že Farumpál tomu někde říká Strince Vernon dokonce i to jako možný. Umylem. A myslím si, že těch přeřeků tam občas je víc, někde tam myslím zaměňuje jméno Hedviky za Hermionu a podobně, občas se tam něco takového stane. Takže občas se to tam děje, ale samozřejmě správně byla možnost C, Famfrpál. Tak jsem rád, že jsem nepohořel na první otázce. Toho jsem se bál nejvíc. Já si myslím, že nepohoříš ani na druhé. Tu jsem tak trošku tématicky vybral pro tebe, protože ty jsi známý i díky svým dubovaným parodiím. Je to tak. Tak bych se na jednu slavnou Harry Potterovskou podíval. Slavná slovenská parodie čtvrtého filmu Dano Drevo má podtitul Turnaj, za A Petra Nadia, za B Pala Habery, za C Mira Šmajdy a nebo za D Mekyho Žbírku. Jsou to naši konkurenti, samozřejmě. Takže bych neměl říkat jejich názvy. Nicméně, pokud se nepletu, je to za D. Ano, je to správná odpověď. Turnaj Mekyho Žbírku. Myslím, že Petra Nadia, nahého Petra Nadia bezparochně, tam viděl starý Jano, neboli Albus Brumbál, ale jinak s tím Petr Naď asi nemá nic společného. Asi ne. Jak je to jedna z těch opravdu známých parodií, má to vlastně dva díly, ta původní byla Tajemná komnata a tady tahle ta čtverka je za mě totální masterpiece, tu jako fakt zbožňuju. Myslím si, že se klukům opravdu povedla. Souhlasím. Tím pádem máme za sebou i druhou správnou otázku a vlastně my zůstaneme u dabingu. O, člověče, to jsem ani nečekal, podíváme aj. Se na... ale tentokrát už ten seriózní dubbing. Ano. Dubbing Severuse Snape'a obstaral Aleš, za A Vycházka, za B Docházka, za C Procházka, anebo za D Obcházka? No, tohle naštěstí vím. A je to velice kvalitní dubbing a možná se mi líbí víc než ten originál, což je možná trošku nefér takhle říct, protože ten originál je naprosto skvělý, ale český dubbing je podle mě jako top a je to Aleš Procházka. Ano, je to samozřejmě správná odpověď, dubber Alana Rickmana, který jinak je celkem, řekl bych, asi proslavený celkově svou dubbingovou kariérou, protože těch postav duboval opravdu hodně. Dokonce se
na čas ujal i Chandlera v Přátelích. Mě fascinuje, jak vlastně Aleš Procházka vůbec nezní jako Alan Rickman. Má takové jako úplně jinačí barvu toho hlasu a poprvé, když jsem slyšel Harryho Pottera v originále, tak mě fakt překvapilo, jak vlastně Alan Rickman zní, jo, takže... To je pravda, on je takový huhňavý, víc, jako ano, je to pravda, že tam je ten kontrast těch hlasech docela zásadní, když si to porovnáme třeba s hlavními postavami, tak tam si myslím, že fakt jako se snažili trošku přiblížit, ale Aleš Procházka se úplně jako neschoduje, no, s tím původním představitelem. Je to tak, ale neměnil bych to, nechal bych to tak, taky jak ne. To je. Taky ne, a jsem zvědavý, jestli třeba v chystaném seriálu obstará dubbing Severuse Snape'a znova on. Bylo by to asi vhodné, ale zase na druhou stranu bude tam úplně jiný herec, úplně jinak to bude podané, takže těžko říct. Třetí otázku, který máme za sebou také správně zodpovězenou, a podíváme se na další, která už se bude týkat trošku víc toho světa čar a kouzel jako takového. Kdo je to Griphook? Za A kentaur, za B skřep, za C domácí skřítek, anebo je to za D kouzelník? No, Griphook, pokud se nepletu, tak by měl být ten skřet, který byl v prvním díle, ten, co Harryho poprvé dovezl k trezoru. Doufám, že teďka, já jsem si většinou jistý tady věcma, ale jak najednou člověk je v nějaké soutěži, tak má pocit, že vůbec, jako, vůbec nic neví, to je hrozný. Ne, to bude určitě on. Je to on, určitě. A on byl vlastně i v relikvích, pokud se nepletu, na konci. Takže dáme Bčko, skřet. Skutečně nechceš použít nějakou nápovědu? Teď bych mohl ještě začít vytahovat šeky. Ježišmarja. Jako... To byl ten moment, respektive tenhle moment, jsem čekal a říkal jsem si, až to přijde, tak to bude jako blbý, že začneš znervozňovat. Protože koukal jsem na minulé díly a pokaždé, když tohle udělal, tak ten člověk to dal špatně. Ale ne, hele, dobře, kentaur to není, domácí skřítek to taky není a kouzelník to taky určitě není. Bude to skřet. Je to samozřejmě skřet a přesně jak si řekl, je to ten, co Harryho poprvé k trezoru, což v knize je napsané, že se tak jmenuje, myslím, že ve filmu to nezazní. Myslím, a v sedmém díle se skutečně Griphook zapojí do jejich akce v Gringotově bance. Takže což se mu moc nevyplatí tam... samozřejmě potom. No, nakonec mu to úplně jako nepřinese úspěch. No, tak máme za sebou i čtvrtou otázku a zbývá nám tedy ta poslední pátá v prvním patře těchto otázek, v prvním poschodí pohyblivém, kde se dostáváme k fanfrpálu a také k možnosti získat první, můžeme tomu tak říkat, cenu útěchy. Fanfrpál, tak to je průser. To bude blbý, no. třeba ne, nemyslím si, že by to mělo být až tak komplikované, ale uvidíme, jestli tady touto odpovědí teda získáš náš bonus v podobě kupónu v 500 korunového na Party Crown. Proti které koleji hrál Harry svůj první zápas ve fanfrpálu? Buď za A proti Nebelvíru, za B proti Zmiozelu, za C proti Havraspáru, anebo za D proti Mrzimoru. No, když si vzpomenu, teď je otázka, bavíme se o knihách nebo o filmu, já si myslím, že to je asi jedno, že v tomhle případě. V tomhle případě je to jedno, jinak vždycky tady v naší soutěži mají přednost knižní předloha, pokud by tam byl nějaký rozdíl. No, když si vzpomenu na ten první zápas, tak si myslím, že to bylo proti Zmiozelu, ale... Ještě si to trochu promyslím, jo? Protože, rozmýšlej. Protože myslím si, že ve filmu v Kámenu mudrců je jenom jeden zápas jako ukázaný. Nemyslím si, že bych tam bylo víc. A myslím si, že jsou v zeleným všichni. A i by to jako dávalo smysl jako příběhově, že Zmiozel vlastně je ten v uvozovkách jako protiklad toho Nebelvíru. Takže si myslím, že hráli proti Zmiozelu. To je ale hrozná otázka. Kdyby jako nebyly v tom žádný velký sásky, jako jo, tak řeknu, no, tak Zmiozel, ale takhle člověk fakt jako se snaží to. Hlavně tam je ten herec, co má ty zuby, ne? Jak on se jmenuje, Marcus Flint, pokud se nepletu, ten tam je, takže to musí být Zmiozel, to nemohl být nikdo jiný. Takže dáme Bčko? Dáme Bčko.
Je to ten zápas, kdy Harry vlastně chytí tu zlatonku, takže ji spolkne. Ano. Na konci. Ano. A byl to zápas, který hrál skutečně proti Zmiozovi. Na odpověď. A je, ten film kopíruje tu knížku, jo, je to úplně dobrý. Stejně. A v knize vlastně se hraje ještě jeden zápas, kde... Ano. A teď si teda nejsem 100% jistý, ale myslím si, že je to proti Mrzimoru, kde Harry vlastně chytí tu zlatonku asi za 5 minut, protože ho potřebují vyhrát co nejrychleji, protože tam rozhodčího dělá Snape a Mrzimoru dává trestné střílení za každou prkotinu, takže furt dostávají góly. No já si totiž pamatuju, že v nějaké knize hráli, myslím, poslední zápas proti Zmiozelu, ale... Je to ve trojce. Ve trojce, no. A to mě trochu zmátlo, ale... Jo, dobrý. Oni totiž vlastně vždycky mají začínat tenhle ten matchup. Vždycky má hrát první zápas Nebelvíry se Zmiozelem, je to taky ve dvojice. A mělo to tak být i ve trojice, ale protože Malfoy měl poraněnou tu ruku od hypogryfa, tak oni si to přehodili. Takže tam to bylo takhle. To jsou dobrý detaily. No. Že pak vlastně ve čtvrtce se nehraje, v pětce hraje Harry ten první zápas se Zmiozelem a v šestce asi taky. V šestce si myslím, že taky, ale to si teď přesně nevybavuju. Není to důležité, důležité je, že jsme odpověděli správně na pátou otázku. Tím pádem už Mace si domů, nebo pro vás, záleží, co bude chtít s tímhle kuponem z Party Krámu udělat, odnese jednu krásnou cenu, 500 korun. Tenhle ten kuponek může využít na nákup nějakých předmětů, třeba na nějakou party, až bude slavit, jak vyhrál milionáře. No, to určitě. Já už jsem teď vyhrál. Pro mě prvních 5 otázek byl ten goal, co zvládnout. A... Ano, tak jak někteří, když chodili do opravdového milionáře. Těch 10 000 odníst domů s potřebnou skříň. Tak, přesně tak, přesně tak. To jsme zvládli a tak se můžeme vrhnout do druhého patra otázek, která začíná touhletou šestou, která se bude týkat turnaje tří kouzelníků. Který šampion turnaje tří kouzelníků vstupoval do bludiště jako první, pardon, jako poslední? Buď za A Harry Potter, za B Viktor Krum, za C Cedric Diggory, za D Flair de la Cour. O sakra. No. Ještě jednou, ať to řeknu správně, kdo vstupoval z těchto 4 jako poslední do bludiště. Já si myslím, že oni tam šli podle počtu bodů, který získali v těch předchozích hrách, pokud se nepletu. To tak je, to ti můžu říct. Ale... Knihy mají přednost před filmem. No tak to je teda hrozný. Tady možná ti malinko napovím, myslím si, že tady to bylo, ale to teď si jako opravdu nejsem úplně 100% jistý. V knize jsem si jistý, nejsem si jistý, jak to bylo ve filmu, ale podle mě to stejně bylo, ale jistý si tím teda nejsem. Jinak možná někteří z vás potom by v komentářích mohli psát, že jsou to třeba příliš snadné otázky. Samozřejmě já se snažím tu hru přizpůsobovat podle toho, co mi napíše daný host, pokud teda vím, že není, nebo nepasuje se třeba trošku do té role toho odborníka, jako některé jsme tady měli a Mace mě velice hezky požádal, že to asi nebude úplně jeho nejsilnější doména, tady znalosti každého detailu, takže no, jsem jako se snažil mu to přizpůsobit. Ale otázka je důkazem toho, že to moje nejsilnější doména určitě není, protože tady si fakt nejsou vůbec jistý, jakože vůbec jistý. Jako typovat to určitě nebudu. To jako 100% ne. Já si myslím, že když to vemu takhle, když vemu ty předchozí soutěže, tak Flair si myslím, že ten druhý úkol nedokončila. Že měla určitě, měla by mít nejméně bodů, nebo myslím si, že ho neudělala, že vlastně Harry tu její sestřenici jakoby zachrání místo ní. A i když jako přijde poslední, tak oni mu myslím za to dají nějaký body. A teďka zase, no, teďka já z knihy si to fakt nevybavím. Myslím si, že, ale tohle si myslím, že bylo stejný. Jako i ve filmu, i v knize. Takže jako logicky bych dospěl k tomu, že Flair měla nejméně bodů a šla by jako poslední. Myslím si, že Cedric ten byl celkem dobrý v tom turnaji, že ten šel možná první. Viktor Krum, asi nepamatuju, jak to bylo s tím prvním úkolem. Kdo dostal nejvíc bodů v tom prvním úkolu. Ani si nepamatuju,
podle čeho se to jako bodovalo, jestli kdo to získal nejdřív, nebo jestli to hodnotili podle toho, jakým způsobem to vejce jako získali, podle toho dostali body. Ale jakože... Já bych musel nějakou nápovědu. A... Tak samozřejmě máš i možnost riskovat, že jo? Tak, mám i možnost riskovat, ale to mi za to určitě nestojí vypadnout na šesté otázce. S třema nápovědama to bylo velice nerozumné. Tak máš pořád všechny tři, tak záleží, jestli 50 na 50 nebo reparo, no, které by ti upravilo špatnou odpověď. Tohle bych nestihl za 30 sekund vygooglit, jakože, nebo možná, ale nejsou si jistý, kde. Jakým způsobem bych tohle jako tohle hledal. No, rozumím. Dost specifická otázka to je. Není to jako, jak se jmenovala nějaká postava, nebo něco, co by mě netka vyskočilo. Takže spíš bych použil reparo. Ale dáme reparo. Dobře, použijeme teda reparo. A jaká je tvoje první odpověď? Moje první odpověď je D, flare. Je škoda, že jsi tu nápovědu vlastně vyplýtval, protože D, flare de la cour, je správná odpověď. No nevadí. A šel jsi na to úplně správně, logicky bylo to tak. Oni v prvním vlastně úkolu dostávali body jednak za to, jestli je třeba ten drak nějakým způsobem poranil, ano. Nesmělo se nic stát těm vejcím a každý ten porodce jim dával známku od 1 do 10. Mm-hmm. Myslím, že po prvním úkolu vedl Harry s Krumem, Cedric, že byl, a teď nevím, jak byli ti dva, a v druhý úkol, jak říkáš, tak Flair vůbec nedokončila, tím pádem za něj dostala nejmíň bodů. Měl jsem si být víc jistý, asi, no, ale prostě to se lehce řekne. Ale je jako správná odpověď to byla, šel si na to logicky, takže škoda, že si to nerisknul a nevadí. Pořád to ale znamená postup, že jo, tak to není zas tak zásadní. Ano. A my se teda půjdeme podívat na otázku 7. tím pádem, kde se podíváme na jednoho konkrétního bradavického studenta. Do které koleje chodil Michael Corner? Půjď za A do Nebelvíru, za B do Zmiozelu, za C do Mrziboru, a nebo za D do Havraspáru. Ty vole, kdo to je? Počkej. Michael Corner. Doufám, že jsem ho napsal úplně správně, že tam nemá třeba jiné písmeno někde, ale myslím si, že ne. Mně to něco říká, to jméno. Ale ono tam je, že jo? No je, ale musím přijít na to, kdo to je, sakra. Michael. Nevím, jak teda ve filmu úplně... No je, to jako... si myslím, že ve filmu, jestli to jméno tam, jestli tam vůbec ta postava je, jestli tam vůbec zazní. To jako já vím, jak vypadá, jak vypadá ten herec a objeví se tam stoprocentně, ale jestli tam zazní jeho jméno, tak to vůbec nevím. Michael Corner. No. Mě to jméno fakt něco říká. Já nevím. Můžu ti napovědět, že asi nejvíc se objevovalo v páté knize. Já asi trošku ti napovím. Já vím asi aj proč. Já si myslím, že to je někdo z Brumbálovy armády. Ale nejsou si jistý. Protože pamatuju si, jak jsem hrál hru Benixův. Jo. Tak tam musíte splnit úkoly pro všechny ty členy té Brumbálovy armády. A myslím si, že on byl jeden z nich, ale ruku do ohně bych za to nedal, jako jo. Ano, tam vlastně musíte každému většinou buď se s nimi aspoň promluvit, anebo něco splnit, aby přišli na schůzku. Nicméně, i kdyby to tak bylo, i kdyby on byl člen Brumbálovy armády, tak jediný, co můžu vyloučit, je asi Zmiozel. A to je tak asi všechno, protože si myslím, že v Brumbálově armádě byly ostatní tři koleje, že jo? Byl tam určitě, tam byl někdo z Havraspáru, někdo z Mrzimoru i z Nebelvíru. A hlavně vůbec si nejsou jistý, jestli on byl tím členem. Já se ani nechytám žádné situace. Jako... se použil k nápovědu asi. Je ta možnost, máš pořád ještě dvě, 50 na 50 a nebo Google. Takhle, když dám 50 na 50 a vypadne mi, a zůstane mi tam Zmiozel. No, že já si nejsem vlastně jistý. To říkám každému soutěžícímu, já mám před otázkami určené, co vypadne, takže nereaguju na to, co se tady děje. Mike Korn. Jestli nemyslím, že je v Nebelvíru, nebo jako...
určitě to není takový ten širší okruh těch Harryho přátel. Nemyslím si, že by to byl někdo z toho stejného ročníku, jako je Harry. Z těch kluků určitě ne. A... Takže bych skoro vyloučil Nebelvír, jako jo, ale... A ještě to může být někdo z Fanfarpálu, ale nějaký hráč. To je otázka. To je otázka, no. Sakra, sakra, sakra. Já nebudu určitě jako riskovat bez nápovědy. Teď se musím rozhodnout, kterou nápovědu, a samozřejmě jistotou je Google v tomhle případě. Si myslím, že když zadám to jméno do Google, tak velice rychle najdu nějakou wiki stránku, kde bude jako jeho příslušnost. To určitě, to si myslím, že je otázka pár vteřin. Na druhou stranu, to je podle mě nejhodnotnější nápověda, která mi může v podstatě potom pomoct ještě třeba víc, jo. Ale zase, když to teďka blbě, typnu, tak to je jako game over. Takže asi to vidím na ten Google. Já to nechci riskovat. Dobře, tak jestli chceš použít Google, tak já si tady připravím svoje stopečky a můžeme se do toho pustit. Tak jo, stopuj. Chceš přečíst ještě jednou otázku, nebo nemusíš číst otázku, stačí, když pustíš stopky a... Tak jo, tak já zapínám stopky a můžeš začít právě teď. Myslím si, že tohle by teoreticky mělo být fakt rychlé se dobrat správné odpovědi. Jak jsem říkal, pokud budeš mít před sebou jakoukoliv stránku, můžeš ji používat nadále, i když už budeš mít třeba, nebo nebudeš si jistý, že tu odpověď máš, tak nechat si tu webovku před sebou a někde se to tam snad bude nacházet. Čas nám vypršel právě teď, takže šel jsem na to dobře a je to samozřejmě Ravenclaw, takže Havraspár. Dám teda, to je co, Dčko. Je to správná odpověď, šel si na to dobře. Byl to člen Brumbálovy armády a asi nejvíce ho můžou čtenáři pamatovat, protože chodil s Ginny. Já jsem ročníku. Si to aj, mě to aj napadlo, že to byl jako její boyfriend. A pak jsem si říkal, ona chodila s tím, jak se jmenoval, Dean Tom. S Deanem ještě, ano. A ona vlastně chodila s hodně klukama, že to takhle vybavím. Ano, ona to tak potestovala všecko a vidíš, že ona šla i jako... I do jiných kolejí. Ano. Já se právě kdybych byl přesvědčený o tom, že chodila, že on chodil s Ginny, tak bych si myslel, že to byl Nebelvír a dal bych to špatně. Takže možná dobře, že jsem se nechytil tady té myšlenky. Je to možné, každopádně správná odpověď i na 7. otázce, sice s nápovědou, ale to nevadí, to pořád škoda, pokračujeme škoda, dál. No. A kdybych, můžu se zeptat, co by mi zůstalo, kdybych dal 50-50? Zmiozel a Havraspár. Sakra! Tak to bych dal určitě Havraspár, no to... Škoda, ale tak to nemůžeš vědět, jako ne, to ne, prostě... Ne. Já jsem zase uvažoval, že mi to přišlo jako dvě nejvíc koleje, kde by si někdo mohl myslet, že jako, že ho nezná toho studenta. Kdyby zůstal Mrzimor, Havraspár, tak by vůbec ne, no. To už bych pak musel typnout, takže to... No, bohužel. Jasně, no. No, každopádně, zvládli jsme 7. otázku, nápověda nám pořád jedna zbývá a půjdeme se podívat na 8. otázku, která nás posune o vlastně, no, dá se říct na konec příběhu, protože až v ten moment byly zničeny všechny vitály. Kolik vitálů bylo zničeno mečem Godrika Nebelvíra? Bude to za A1, za B2, za C3, a nebo za D4. Jinak tuhle otázku napsal jeden z našich členů kanálu, kteří mají možnost takhle přispívat do milionáře, za což děkuju, těch otázek tady bude víc, takže za každý takovýto moment děkuju, budete moci zase přispívat před dalším milionářem, pokud máte členství Merlinova řádu, tak třetí třídy a vyšší. Taky děkuju. Tak takhle, pojďme na to postupně, jo? Deník byl zničen zubem, to znamená deník ne. Potom Brumbál zničil prsten. Tady je otázka, jak ho zničil, jestli ho zničil mečem, anebo ne. To bude ten kámen úrazu, bych řekl, no. Protože potom zničili ten přívěšek, ten zničili mečem, takže to máme určitě jeden. Potom zničili, chtěl říct kelímek,
Pohár. No, dá se říct. Pohár. Pohár zničili... Pohárek, ano. Pohárek, ano. Pohárek zničili... Jsi to měl umýt, ten pohárek teda, ale... A teďka oni ho zničili v té bance. A to teda si myslím, že bylo ve filmu, že ho zničil v té bance. Že se to je úplně motá teďka. On ten meč chtěl, jasně, oni měli ten meč, protože Grip Hook, o kterým jsme už dneska mluvili, tak ho chtěl výměnou za to, že dostane do toho trezoru Bellatrix, pokud se dobře pamatuju. Takže tam ten pohárek byl, takže oni v tu chvíli měli ten meč a myslím si, že ho zničili na místě, ale nejsou si jistý, protože mám pocit, že většina těch vitálů byla zničena na pozemcích školy, pokud se nepletu. To je pravda, většina určitě ano. Záleží, jak velká většina. No, ale ten meč... No, jestli to plete, protože vím, že ve filmu to bylo nějak a nevím, jak to bylo v knize, ale myslím si, že... Tohle taky ti poradím. Ve filmu je to úplně stejně jako v knize. Všechny zničení jsou... Jenom, jsou tam drobné detaily u některých, které se mění, ale tady v této otázce to nehraje roli. Myslím si, že to ale zničili tím mečem, že neměli jakoby jak jinak to zničit ten vitál, protože... Ten zub, který potom, což byl vlastně další vitál, který zničili, to byl ten diadem, že jo? Ten zničili zubem. Myslím, Ron s Hermionou šli do tajemné komnaty pro zub. Tam je ta skvělá scéna, víš, že Harry mluví ze spaní, kterou jsem do dneška nepochopil, jak Ron otevře tajemnou komnatu. A tam zničí zubem, zničí ten diadem. Ne, diadem, ne. Počka, tam zničí. Tam, já už to vím, jak to bylo. Ne, diadem totiž ještě neměli v tu... Tam zničí ten pohár. Oni si ho vemou sebou a zničí ho zubem ten pohár. Že jo? Říkám to dobře, to ne. Já vím, že nemůžeš, já vím. Ne. Už jsem to málem. Málem jsem se to zamotal, ale oni v té bance vemou jenom ten... Oni vemou ten pohárek a přijdou o ten meč, takže ho nemůžou zničit, jasně. Vemou pohár a jdou zničit ten pohár do tajemné komnaty a během toho Harry jde získat diadém. A diadém nezničí ho mečem, diadém zničí buď tím zubem, anebo ho zničí Goyle tím kouzlem nějakým. Něco takového se mi tam plete, ale meč dostanou zpátky, až když ho Neville najde a zabije hada. To natahuju, že hrozně. To nevadí. Já to baví poslouchat, takže... Myšlenkový pochody, že? Jak mi v té hlavě... Jo. To je skvělý. Takže je to takhle. Mečem toho vlastně nezničili tolik, když to vemu kolem a kolem. Zničijou a ten přívěšek. Zničijou hada. A teď je otázka, co s tím prstenem. Protože to my vlastně nevidíme, nebo ve filmu to určitě nevidíme, takže to je detail, který se dozvíme v podstatě v knize jenom. Ten si teda fakt nepamatuju. Takže teďka přemýšlím, jak jinak Brumbál mohl zničit vitál než mečem. Jakože nemyslím si, že měli jako moc způsobů, jak zničit vitál. Pokud se nepletu, tak v tom prstenu byl ta relikvie, ten kámen. Ano, to tak je. On to otevře, vytáhne ten kámen a nějak se mu ta ruka začaruje. Ale jak on zničí ten, jestli ten prsten zničí jenom tím, že vytáhne ten kámen, to je blbost asi. A když jsme u toho, Brumbál jim chce odkázat ten meč, to znamená, že Brumbál ví, že tím mečem jdou ničit vitály. Takže v podstatě Brumbál by to mohl zničit tím mečem. Na druhou stranu, když jdou pro ten přívěšek, tak ten meč si sebou neveme, takže aby ho jako zničil, takže nevím, no, jestli buď nebyl dost chytrej, anebo to nevěděl, no. Takže takhle, buď je to 2 nebo 3 samozřejmě, no. Tak teď zůstává otázka, jestli budu riskovat a dám 3, anebo dám 50-50, zůstane mi 2 a 3 a bude to skvělý opravdu. Hele, je to 8. otázka. Říkal jsem si, že to bude už fáze hry, kdy už možná budu trochu riskovat, protože stejně nebudu vědět.
myslím si, že když jsem se koukal na minulé díly tady toho pořadu, tak mám takový tušení, že mám pocit, že všichni, co vypadli, tak nepoužili všechny nápovědy, že se nestalo, že by někdo použil všechny. Nebo říkám blbost? Myslím si, že vždycky všichni vypadli. Je to možné. Všichni vypadli, no, a měli nápovědy. Já jsem vždycky říkal, proč nedáš tu nápovědu? A teď jsem v situaci, kdybych ji nerad použil. Takže asi já ji asi použiju a pak pojedeme normální typovačku. Uděláme to takhle, jasný. Dáme nápovědu, budu prostě věřit, že... Já si stejně myslím, že tam zůstane B a C. No dobře, dáme tu nápovědu, tak... Takže chceš teda nápovědu 50 na 50, ano, chcou, jo? Tak po nápovědě 50 na 50 máš štěstí, zůstalo 3 a 4. Tak a teďka se musím znova spočítat. Hele, diváci můžou zatím si zajít na záchod, pokud potřebujou. Já to jdu znova říct nahlas, jo? Takže, deník zničen zubem. To víme všichni, to je jasný. Takže teďka jako budu překládat, že prsten byl zničený mečem. Potom loket byl zničený mečem. Goblet byl zničený zubem, takže to jsme pořád dva. Diadem si určitě nezničili mečem, protože ho neměli v tu chvíli, takže taky ne. A had byl zabit mečem. A Harry Potter s vlastně tím kouzlem smrtícím. Takže dávám C3, moje konečná odpověď, a jestli to je špatně, tak jsem udělal chybu někde, jsem něco zapomněl. Ne, je to naprosto správně. Dobrý, no. Já jsem se přikláněl k tomu Cčku. Kdybych typoval, tak bych dal Cčko teda. No, udělal bys dobře, no, bylo to tak, ono ten meč tam vlastně jako není řečený ve filmu, že jim ten Brumbál ten prsten zničil, ale vlastně je to tak, jak říkáš, on se to dá odvodit z toho, že vlastně jim ho pak chtěl odkázat, měl k němu přístup, byl u něho v pracovně, takže je to skutečně tak. Takže bez nápověd, ale dostali jsme se na devátou otázku, což si myslím, že už není, jakoby, že už určitě někteří soutěžíci vypadli dříve. Takže nebudu poslední, to dobrý. Myslím si, že už nevím, jestli Tomáš vypadl na osmé otázce, myslím si, že Easy vypadla na osmé otázce. A zase nepoužijí nápovědy všechny, takže já trošku jsem se pročítoval. malinko hesojam, ale to nevadí. Máme tady devátou otázku a uvidíme, jestli tady, kde už třeba budeš muset typovat, nebo třeba budeš vědět, to vyjde. Ron svou první hůlku zdědil, druhou mu koupili rodiče. Obě ale měly stejné jádro. Jaké? Buď za A žíni z jednorožce, za B plánu z dračího srdce, za C Fénixovo pero, anebo za D vlas víly. No tak to je konec. Tak toto je konec teda. No, toto. Bych to mohl nějakou vylučovací metodou, ale... Jádro Ronový hůlky. To nevím, jak bych si odvodil normálně. Žíně z jednorožce... Plánu z dračího srdce. Teď jde o to, po kom jí zdědil tu hůlku. Protože mohl jí zdědit vlastně. No, proč by dědil hůlku? Jako jasně, chápu, že asi ji zdědil, když to tam je napsaný, ale... ale že jako kdo by mu jako dal hůlku? Co jako někdo, buď někdo umřel, nebo... To vlastně jako by se dalo smysl zdědil hůlku. Pradědovi, tak možná. Že jako si dostali od jednoho z bratrů. Neumím si představit, ale vlastně proč by ho jako dostal, jo, proč by si ten bratr kupoval novou hůlku, jestli ho neposlouchala, nebo chtěl nějakou lepší. Takhle, dobře. Já jsem si taky myslel, že to je jednoho z bratrů, jo, protože tam vlastně ani není jako zmínka o nikom jiným, jako z jejich rodiny, takže musel to být buď Charlie, anebo Bill, pokud budu předpokládat, že po tom, co oni odešli ze školy, koupili si z nějakého důvodu novou hůlku, což já nevím, proč by dělali, ale dobře. Řekněme, že když dostuduješ ve škole, tak máš nárok na lepší hůlku. Upgrade. Kdyby to bylo od toho Charlieho, tak bych se přikláněl i k tomu Bčku, protože Charlie pracuje s draky, tak to prostě míchám ty draky do toho. Vlas víly, tyjo, to snad ani nevím, jsem někdy slyšel. Fénixovo pero mi přijde. To má Harry, ne? Fénixovo pero vlastně. Mm-hmm. Takže to nebude určitě Ron, protože Harry má Fénixovo pero a to si myslím, že je ještě jako, tak jako řečený, že to je celkem jako vzácný, nebo tak jsem to vždycky chápal, že
Masty. Ono není, ne? To je prostě jedna ze tří základních, které tam bývají, no. Nebo které dělá Ollivander, tak. No, tam je to tak, že on používá tři druhy a ostatní. Což si myslím, že jsou ty první tři, ten vlas víly bych asi úplně vyloučil, protože si myslím, že jsem to v životě neslyšel. Neříkám, že to neexistuje, ale přijde mi to jako divný. Žijí z jednorožce. Jako C-čko bych taky vyloučil, protože přijde mi divný, že by jako měli, myslím si, že když to Rowlingová psala, tak chtěla, aby každý z těch hlavních postav měl jinou hůlku, aby to bylo jako zajímavý. Nemyslím si, že by napsala, že Ron a Harry mají stejný jádro. Ale možný to je samozřejmě, ale hledám, já se chytám stébla, jo, takže fakt jako, fakt jako nevím, jo. Žíně z jednorožce. No. Já nevím, já se furt přikláním k těm drakům, protože mi přijde, že to k tomu má nejblíž, jako k těm Weasleyům, ale nevím. Ale žíně z jednorožce se mi tam taky motá. Myslím si, že jedno má Hermiona z těch tří, 100% jako. Jedno má Ron a jedno má Harry. Určitě budou mít každý má jinou, protože to je prostě jasný. Já to nebudu asi protahovat, prostě jsem v koncích, prostě nevím, nemám nápovědu. Ukončit soutěž taky nemůžu. vzít si 80 tisíc. Takže dám Bčko a je to pouze tip. Takže dáme Bčko teda nakonec. Dobře, označíme tedy možnost B, plánu z dračího srdce. Ron vlastně tady toto prozradí Harrymu hned při té první cestě vlakem. Že mu vysvětluje, že vlastně většinu věcí podědí a říká, že má Billův starý hábit, Charlieho starou hůlku a Chrisu, která patřila Persimu. A o chvíli později řekne, že ta žíně z jednorožce z té hůlky málem kouká. Takže je to Ačko. Vlastně si jako uvažoval celkem dobře, vlastně si jako řekl, od koho tu hůlku měl, ale no, paradoxně, tak když nad tím přemýšlím, tak vlastně by bylo poetičtější, aby měl blánu z dračího srdce. Sakra. Ale neměl. No nic, no. Co se dá dělat? Bohužel. Tak devátá otázka nás zastavila v oficiálním průběhu soutěže. To ale neznamená, přesně tak, vůbec není špatný výkon. A to neznamená, že bychom se nepodívali na zbytek. Projdeme si i zbývající otázky, kterých nás ještě šest tady tím pádem se představí. Jsou zvědavý. A už budu víc v klidu. Ano. Budeš to moc střílet od boku. Jo. A podíváme se na desátou otázku, kterou také napsal jeden z členů tohoto kanálu. Jaké zvíře bylo patronem Hostinského u prasečí hlavy, bratra Albuse Brumbála a Breforta? Za A bík, za B prase, za C kozel, anebo za D beran? Co to je? No, členové jsou velice, velice důmyslní, musím říct. Tohle je teda brutální. Jaké zvíře bylo patronem Hostinského u prasečí hlavy? No, on toho patrona vykouzlí na konci úplně. Škoda, že ve filmu není vidět to zvíře a je tam velká záře a celkově ano. Ve filmu to je velice nekonzistentní, co si budeme. Jako jednu chvíli patron je štít, pak je to zvíře, a pak, jo, jakože... Ano, je to tak. Že jsem nikdy nepochopil, já si vždycky myslel, že buď to zvíře dělá ten štít, anebo, no, to je jedno, no. Každopádně to bude prase, jako jasně, u prasečí hlavy by člověk řekl, že to bude prase, a to si myslím, že to není. Já si myslím, že to je kozel nebo beran, a vůbec nevím proč. Vůbec nevím, proč si to myslím. A normálně mám vzadu v hlavě pocit, že jsem to slyšel někde už. Logicky, že když jsem četl ty knihy kdysi dávno, ale... Dáme C-čko. Je to v Hostinci, tam se točí kozel, takže dáme C-čko. Budu citovat Aberforta Brumbála. Je to kozel, kreténe.
Je to tak, je to C-čko. On vlastně, kde se to objeví, je, když Harry s Hermionou a Ronem dorazí do prasinek před pitvou o Bradavice a on je potom schová v tom hostinci, tak on vlastně vyčaruje toho svého patrona, aby zmátl ty smrtijedy, co tam přiběhnou a chtějí je zatknout, protože Harry tam musí kvůli Maskomorům vyčarovat svého patrona a on vlastně vydává svého patrona kozla za toho jelena. Čímž ty smrtijedy nakonec teda přesvědčí, že tam ten Harry nebyl. Takže tam v této scéně se to objeví. Ale jako vlastně si na to přišel dobře. Sice netočil kozla, nevím, co tam měl zapívat. Já bych to typl tak jako tak na Argus tam v té hospodě. Je to močný. Ale... Možná to kupujou v Lidlu, no. Podle hospody bych to tak typoval, ale ty si typnul správně. No, tak vidíš, tak aspoň tady by se strefil nejspíš. Škoda, že jsem se netrefil minule, no. škoda, už bychom byli na 11. otázce. To by bylo dobrý, no. A tady podle toho, co jsme si říkali, co jsme se tady chviličku bavili před natáčením, tak si myslím, že 11. otázku budeš vědět. A možná jsem ji tím pádem dal pro tebe až příliš vysoko. Kolik režisérů se vystřídalo v rámci série Harry Potter? Za A2, za B3, za C4, anebo za D5? To budu vědět určitě, no. Tak, Chris Columbus režíroval první dva. Alfonso Cuarón režíroval trojku. Čtyřku režíroval... Jak se jmenoval ten borec, co nečetl ani tu knihu? Mike Newell? Newell? Říkám to dobře? A pokud se nepletu, tak ty další... režíroval David Yates, všechny čtyři. A myslím si, že režíroval i Fantastická zvířata. Tak, no hele, už o nic nejde. Jako na 95% si myslím, že byli čtyři. Je to tak, řekl jsi to naprosto přesně. Chris Columbus první dva, Alfonso Cuarón třetí, Mike Newell čtvrtý a David Yates pátý až osmý film. Je to přesně tak. Tak tady bys teda věděl, vidíš to, naprosto správná odpověď. Už bych měl skoro milion. Ano, ano, teď bychom se šli podívat na otázku za 1 250 000 korun. Dudley Dursley se během příběhu začal věnovat boxu a byl v něm úspěšný. Stal se boxerským šampionem meziškolního přeboru dorostu. Ve které části Anglie to bylo? Buď za A jihovýchodní, za B severozápadní, za C jihozápadní, anebo za D severovýchodní. No, tak zase taky tady nejsem. Ty prďo. 12. otázka. No. Já ani nevím, v jaké části Anglie vlastně se odehrává ten příběh, respektive kde je ta Zobí ulice. Ne, že by to mělo na to nějaký vliv, on mohl hrát úplně, mohl zápasit. Kdekoliv. Ale takhle počkat, meziškolní, co znamená meziškol, jakože jo, mezi školama. Nebojovali jako mezi školama někde. na ulici. Na chodníku, ale... Ne, to mi došlo. Já jsem jenom přemýšlel, že vím, že on chodil do nějaké té prestižní školy. Do Smeltings. Jo, do Smeltings a snažil jsem se zkusit si to odvodit nějak od toho, ale vzhledem tomu, že to je meziškolní, tak to mohlo být vlastně kdekoliv, že jo. Které části Anglie? No tak. Dáme severozápadní třeba, Bčko. Bylo to za A jihovýchodní. No, tam je právě jediná ta rada, že vlastně buď si to četli to na začátku 5. dílu a nebo právě podle těch lokalit, no, se to dá odhadnout. To bylo těžký. Takže tohle bylo těžké. To bych se ani nedivil, kdyby byla 15. otázka. To je fakt hodně. Možná mohla být, no. A tak tady už jsou všechny, to už jsou špeky, to je jasný, no. To je zase těžko, protože zase někdo si může mu to uváznout v paměti, prostě ten pojem, a to je těžko. Podíváme se tady na 13. otázku. Petr Pettigrew se dokázal vyhnout Azkabanu i díky tomu, že si při konfrontaci se Siriusem uříznul prst na pravé ruce. Který z prstů mu na ní tedy chyběl? Buď za A ukazováček, za B prostředníček, za C prsteníček, anebo za D malíček.
tohle jsem věděl. A tohle bych mohl někde najít v té hlavě. Mohl bych, no, ale nevím. Ale myslím, že to tam zazní několikrát. Myslím si, že to zazní možná už i v první knize, pokud se nepletu. A to je asi blbost. Já si myslím, prašivky. Že to, u prašivky, že to zaznělo už jako ještě před třetím dílem. Myslím si, že to nebylo jako, že najednou nemá prst. Jako logicky, bych já si měl uříznout nějaký prst, tak bych si uřízl vždycky malíček, jako jo. Ale nemůžeme myslet logicky, když se bavíme o Peter Pettigrewovi, že našli jeden prst, to je jediné, co po něm zbylo. Ano, přesně tak je to tam řečeno. Proč neřekl, který, to bych si pamatoval. Zůstalo po něm jeden velký prostředníček. To by bylo hodně tematické, ale... Ale prostředníček nevím, no. Že by jim dal jako middle finger. To asi ne. Prsteníček? Já nevím, jestli to má nějaký jako důvod, jaký prst si uřízl. Maliček, jako, maliček je obvious, ale... No, má to nějaký důvod? Asi ne. Já myslím, že nemá, že to nemá nějaký úplně jako konkrétní důvod, proč tenhle. Jako maliček je jako hodně jako... Je to, co by napadlo asi každýho, že to bude ten nejmenší prst. Možná je to, proto mi to přijde moc easy, protože to je 13. otázka. Představ, že by to bylo to, co jako napadne mě, prostě jako no, tak přece bych si uřízl malíček, to je jasný, protože bych si uřízl ukazováček, to asi blbost, že jo. Takže dáme Cčko, protože si myslím, že Dčko je moc easy. Dčko je moc easy, každý by si asi uřízl malíček, ale tady se prokáže, že Peter Pettigrew byl fakt kokot, že si uřízl ukazováček. Ježišimaria, ach jo. Tak to je dobrý, no. A já si to pamatuju, protože v jedné scéně, kdy vlastně on se tam nějak jako poprvé objeví, jak ho přemění zpátky, tak on tam Harry má pocit, jako, že něco, tam je napsáno něco, jako, že si myslel, že ukazuje neslušné gesto, ale protože neměl ukazováček, tak ukazuje prostředníčkem. Takže to si pamatuju tady z tohohle. To si teda nepamatuju, bohužel. No tak, přece jenom, že to je to nejvyšší patro. 14. otázka je taková, jako to je hodně zapeklité. To je hodně zapeklité a napsal to taky jeden z členů kanálu. Mm-hmm. Týká se to také třetího dílu, kde v ročníkových zkouškách dostali Harry a jeho spolužáci za úkol přeměnit zvíře na čajovou konvici. A já se ptám, jaké to bylo zvíře. Jestli to byla želva, ještěrka, krysa anebo vrána? No, ve třetím ročníku ve zkouškách. Takhle, to už ve filmu samozřejmě to nebylo není. Ve filmu určitě. Víme, že v druhém díle přeměňují pohárek. No to oni přeměňují vlastně svoje zvíře na pohárek, že? A tady měli přeměnit zvíře na čajovou konvici. A to vlastně bylo jedno, to bylo jakýkoliv zvíře, že? Protože zrovna Ron měl u sebe krysu, tak jako bylo hezký, ale... Já nevím, jak to bylo v knížce, no, to je... A že by to byla zase krysa? Tady dostali všichni dostali stejné, všichni no, stejné tady. Zvíře. Jako vrána, to se mi nezdá. By jim uletěla ještě. Já bych dal Bčko, dáme Bčko. Nebylo to péčko, ale byl to jiný plas, byla to za A želva. Tady jsem trošku sázel na to, že by se to mohlo nejvíc spojit s tou podobou těch předmětů. Protože ono občas i tohle tak jako bylo, že se něco přeměňovalo na něco, jasný. Že zápalku měnili na jehlu, že to mělo nějaký jako, že ty předměty byly do jisté míry aspoň přibližně podobné a tam bylo něco, že jako, že měla jejich želva ještě... měla ocas nebo něco, když ji přeměnili. Takže se jim to úplně nepovedlo. Každopádně to by byla 14. otázka a 15. ta se dá vidět z filmu. Tak to se dá moc dobře vidět z filmu. Zvědavý. Na které pole postoupil v šachové partii Ron, aby se obětoval a zajistil vítězství svým kamarádům? Buď na pole A3, B3, C3, F3 anebo H3. Jako jsem si 100% jistý, že tam byla trojka. Ale... A já si to aj jako pamatuju, jak on to říká normálně.
A podle mě to není ani Bčko, ani Cčko. Myslím si, že říká buď na A3 nebo na H3. Určitě tam říká to A. Nebo takhle já si to teďka vybavuju, jo? Když si představím, kde on je na to, já si musím zvizualizovat to bojové pole. Situaci, ano. Tak mi nedává smysl, jak by se střelec posunul na A3. No, to nedává smysl. A je přece úplně dole, že? Jak je ta šachovnice? Já teďka nevím, dole jsou písmena, že? To by musela být krajní. To by musela být, že já nevím, z které strany se to tam počítá, že? Vlastně to já takhle asi nemám šanci odhadnout. Ale stejně mi to A přijde jako nepravděpodobný, protože on byl tak jako hodně uprostřed. Si myslím, že Ačko. No a teďka H. Háčko je vlastně tak na druhé straně. Kolik to má? 8 polí? 8x8, takže H je 8. Počkej, co? Jo. A, B, C, D, E, F, G, H. Takže i A, i H jsou jako na krajích. Že? Na nějakým kraji to je. To možná byl na kraji. Je to možný. Tak dáme Dčko. Dčko? Jezdec na H3 by byla správná odpověď. Je to tak? No. A tady akorát neměl střelce, měl koně. V tom. Jo, jasně, no. Jo. Myslím, že Harry byl střelec a Hermiona věž. No, jezdec. Jezdec na H3, ještě tam na něm tak seděl, že jo, na tom koněvi. No, jo. Takže tuhle otázku bys nakonec zodpověděl správně, ale jelikož už ta chyba proběhla předtím, tak to bylo jen mimo soutěž, ale i tak si myslím, že si to dobrá typovačka, jak na škole. Ano. Když nevíš, dej B. Ano, přesně tak. K tomu jsi nepřistoupil, ne, ale... To mě vlastně, když se tak na to koukám, tak kdybych dal v té otázce, kterou jsem dal špatně, no já jsem dal B. Ano, a to mě, zlomilo mi to vás vlastně, takže to byla chyba dát B, takže nikdy nedávejte B, když nevíte, vždycky dávejte A. Tohle pravidlo evidentně nefunguje. Ne, nefunguje to. Tak každopádně jsme se dostali nakonec naší soutěže, sice bez úplného finále a vítězství soutěžícího, ale i tak si myslím, že to bylo zábavné a doufám, že jste se pobavili. Moc děkujeme, že jste se dodívali až sem. Pokud se vám video líbilo, budeme moc rádi za like, za odběr. Samozřejmě se podívejte na Mejsův kanál, kde by mělo být také naše společné video. A teď už je to od nás všechno. My se s vámi loučíme a doufáme, že se právě uvidíme u toho našeho dalšího společného videa. Děkuju za pozvání a čau.